Takže zdravím vás všichni u nového videa po dlouhé době. Omlouvám se, že budu mít mikrofon, potřebuji nabít. Dobrý, jdem na to. Next party. Vypadá to zajímavě. Uvidíme, jaký to bude. Mám. Aj. Dáme play. No, už v menu. Jasně, někoho nezajímá, se něco tam bude. Jo, bo to, kdo má epilepsii, tak to vypněte, já to už hrál a jo, vím, co tam kurva bude, nebo přeskočte do nového videa, nebo do nějakého starého, ten dlouho netočil. Třeba do nějaký reakce. Vypadá to v pohodě, že? Dlouho nebude. Máme prej pozvat všechny, který chcem. Takže ten nepřijde, už je mi teď jasný, protože nedohrál jsem to, jo. Nedohrál, takže já fakt nevím, jak to skončí. Ne, dohrál jsem to. Já vám to nebudu moc spoilerovat, musel jsem se podívat, jestli to je v chillu. To nejsou kámoši, sorry. No sorry. Se ostřih omylem se mi stal. Za to se omlouvám. No, to se ještě uvidí. Co? Co se děje? Určitě někdo zabije. Já už si to moc nepamatuju. Den druhý. Jo, chábr.
Oni lhali, červený nápis nikdy neznačí nic dobrýho. Dobře, moje oblíbená činnost. Lorit družů. Check out the house next door. Proč? Secret ending. Jdou promo. A tak promo. Kdo chce, tak může. Jo, musím se vás zeptat. Chtěli byste někdy video z Far Cry 5? Nebo z jakýkoliv jiný hry? Nebo z Last of Us zase třeba. Jak jsem dohrál. Zabije? Okay. Není problém. Do Last of Us třeba jak budu dohrávat na tu nejtěžší obtížnost bez použití jediného respawnu, takže když umřu, tak prostě GG, prohrál jsem. A celou hru od začátku. By mohlo být zajímavý, ne? No, obličej. OK, tohle bude otravný. Co? Stupid. Nice. Loser. Nice. Proč to opakuješ, kámo? Už to jednou řekl. Po třetí. Kolikrát ještě? Po čtvrtý. Po pátý. Hlavně počítejte to se mnou klidně. 6. Killhem není problém, ale podle toho koho, mý fanoušky ne. Pokud nějaký mám. Že mám pocit, že ten kanál bude na nějakou dobu mrtvej. I know the song now, I never asked the person who my friends or love, others, everyone is born here, so long. Jo, teď konce. Alone. Jestli to chce přeložit, tak může. Mně to je jedno. Tak ale nikam nechoď a zůstaň doma. Jo, to bude vloženo. Je to mi stejně za to šlutej dolar, i když nemám víc peněžení, takže... Jej. Nebo to mám víc? Jo. Pozvat ty ostatní dementy. Ta hra je na nějaký 20-30 minut. Takže tohle video prakticky nebude tolik dlouhý. A pokud jako nic nebude, jako se posrávat a tohle, tak to může být bez střihu prakticky. Jen jsem udělal omylem ten jeden prostě.
Jo, a zítra bude reakce. Zkusím tohle video ještě vydat v pátek, ale nevím. Osm. Osmička to je. Mám si ji pamatovat, nebo ne? Zkusíme najít další čísla, pojďte. By mohlo být zajímavý. A pokud když ani nebudou, tak jako mě to je jedno. Ale osmička. Proč by ji tam dávali? To mi přijde hodně divný. Tak jdem si většinu věcí z obchodu. Okay. Jedu, ok. Proč se nebo ten gol vždycky zvětšuje po každém splněném tasku? To vyskočím z tohohle. Nemůžu. Sorry. I know. I think I saw here is my gift. Oh, nice weapon, isn't it? Oh, je to krásná zbraň. Sedmý den, neboli týden po tom, co jsme se ptali. Jo, že týden má 8 dní a ne 6. 8-5. Jako kdyby kot nějaký. Nemá Larry něco pod sebou nebo u sebe? Ne. Takže 8-5. Teď jdem do obíčka, co tak vím. Bo podle toho, když jsem hrál. Zkusím vás plnit. To je tenhle domovní filtr, ale to je celkem na hovno. Skoky, ty jsem vždycky ještě dával. Ne! Mě zajímá, jestli tam něco bylo. Já vám to potom střihnu ještě znovu do té části. Co když ne? Když prostě půjdu spát. A nechci poslouchat objektiv. Jdem na to, no. Přestáhla rád hudba.
Osm, 5. Já myslím, že už můžu. Určitě nějaký číslo bylo na konci toho oby. Tím jsem si tak na 20% jistý. A to je to někdy nějaký kód. To nejsme my jako tak s triohrem. Tak by měl být venku. Ale nejde vidět co. Bašo uši. Zajímavá hra, jak to potom přijde na narozeninnou oslavu. Jo, teď hrám za to Frenda. Co když půjdu do obchodu prostě. Už to vykrást. Co si pamatuju, tak takhle se získá jen ten bad ending, což já nechci. A to potom to střihnu, uvidíme se u toho bíčka. Nikdo, protože je to u Dexe. On už za to chábra jako vylíst. To už mě to strašně zajímá, jestli tam jde vylíst. Sama ne. Absolutně to nejde vidět. Mám se na další střih. Co když otevřu? Koukám, že někdo neotevírá na svým. Co se děje? Dex by měl být doma. V Bůh ví jakém stavu. Kapitán Miles. Je to strašně sere to pípání zvonku. Ono to nepřestane zvonit, jo. No tak tam dávno. Pokud tam můžem vůbec.
No to je ten chábr. To je jako nás je policajt. Jo, jsme policajt. Tohle jsem ani nevěděl, že to je. Ale tak přece ani někdo přišel. Teď se hrozím s tebou, ale někdo přišel. Já tam vidím spam. Je to... A pořád slyším ten zvonek. Aha. Já myslel, že se něco načítá. I když to hru podruhý, tak si myslím, že se něco načítá. Jo, a zítra a pozítří v neděli, tak vyjde další. Něco podobného. Jo. Vyjde. Ale prostě něco vyjde prostě. Nehrál jsem to, takže first feeling možná, pokud si to nezahraju. Což je dost pravděpodobný, že jo. To už prostě nepůjdu po schodech. Co dělá jako? Stejně bariérou, chápu. No tak jdem po schodech. Já vím, že to je 5 schodů chybělo, ne? Já vidím sociální sítě. Vždycky, když zapnu nahrávání, tak potom vole, mám pocit, že všechno chodí, všechno je důležitý. Že vole začne GTA 6 vycházet. Prostě všechno. Bo toho, co říkáte na odložení delayu do prdele. Co říkáte, že byla prostě odložená GTA 6. Zase. Už po třetí. You understand that really we know good ending or watching your good. Super, já nemám žádný dobrý ending. Nikdy. Potřebuje pomoc. Klidně. O rok později. Jsme mrtví. Všechno se to stalo tím pádem v roce 2012. No.
Já si zase odskáču. Hele, tam jsou ještě ty ostatní. Bomb Dice, Janet, Topi a Game by Billy's Family. Jako dobrá hra. Builder Bill. Script. Dimitri, jasně. By Roboxier. MK Soft. Tested Box. Jasně, nějaký bitcoin. A tím pádem všechno se to stalo v roce 2012. Thanks for playing. Nic zač. Fakt dobrá hra. Jako, asi nemůžu nic, no, tak uvidíme se zase v tom obíčku. Víte co, uděláme to potom znovu. Úplně od začátku, no, takže tohle byl konec, takže čau.